No, ty už jste se tady namlsali a pak to vedete teda. Jsou nějaký jiný. No, účast volává. Teď na příští týden to sem dává, v pátek. Ne, Milánek byl jenom v pátek. Tam chodí Milan Rožec ve středu. A i v pátek, že prý to je málo, dva jednou. No ve pátek, prej. To zase bude změna, oni budou chodit ve středu, prej. Já nevím vůbec, já jsem nevím. Já mám včera s Arzou, říkám Jarovi, kde starý páni pospěje v pátek, jo? Já chci rychle zaplatit, to asi nebude. Teď učuji drezy. Hej. Blbnu. Bude cítě už. No. Moc nepršelo, tak to je dobrý. Ale je to měkký, že se rozhamtá, no ale. Jdou ven a pak ještě doma. 1. prosince končí. Pojď, Romane! Na
No. Pojď, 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 p
Sam, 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 sam
Okay, well.
Pojď, patáska, pojď, jsi na balonu, ne? Pojď.
Peťa, Peťa. Sám Peťa. Ah, c'est bien,
Neskakuj! Ten je daleko až. Oh!
Na zemi! Hrada! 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 Hrada!
Hele, oni už se bojej, minulý rok jsme jich tady džapli 17, tak už se bojej. Thank you.
Ajde, ajde.
Hey,
Thank you.
Prvá ruka,
Teď jsou tři brankáři na hřišti. No ten, co střídal, to je Jonáš, brankář, Franta ten chytal dřív, jo, a bránil. Ten má 2 promile v sobě a vyhodne ten kope penaltu, tyhle. Ten má v sobě 2 promile a nekopá penaltu. Mějte se, ale své. No.